Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je po určitě delším čase, protože nám to pořád nevycházelo, pan Michal Semín, který ho jistě všichni dobře znáte, místopředseda hnutí Dost, vystupuje na demonstracích, vystupuje na různých seminářích. Takže pane Semíne, přeju vám dobrý večer a vítejte opět na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer, pane kapele, děkuji moc za pozvání, velmi si toho vážím a samozřejmě zdravím všechny, kteří nás dnes poslouchají. Pane Semine, já myslím, že nemůžeme začít ničím jiným než tím, čím teďka hýbe naše se společnost, jak vlastenecká, tak i ta odpůrce těch vlastenců, a to je to, co se dělo u toho muzea na demonstraci 11. března v sobotu, a hlavně ty peripetie kolem děkana docenta Miroslava Ševčíka. My jsme ho podpořili jsme petici, podpořili jsme ho s rozhovoru s dalším vysokoškolským pedagogem, kterého dneska zdravím, jestli nás poslouchá, protože právě dneska má Radim Valenčík 70, takže všechno nejlepší. No tak to se připojuju Radimovi, tak ano, to jsem ano. Netušil, tak to teda všechno nejlepší. Ano, dneska má 70, no Radim. Přišel do našeho klubu těch šťastných, protože 7 je šťastný číslo, tak dneska no k němu dospěl. Tak pokračuju v tom, protože já jsem viděl videa, viděl jsem fotky, já tam nebyl na té demonstraci, protože já už jsem, říkám, ve věku těch šťastných 7. A už dost přes ní, takže mě ty demonstrace už jako vadějí, já tam nevydržím stát. A tam jste byl přímo vyfocen u toho incidentu policie a docenta Ševčíka. Takže jste očitým svědkem. Mohl byste nám tady, a i posluchačů by to bude všechno jistě zajímat, z pozice očitého svědka říct, jak to tam všechno vlastně bylo? Ano, určitě rád. Já myslím, že nejprve třeba asi zdůraznit, že se tam vlastně na Václavském náměstí odehrály o sobě dvě akce, které neměly, řekněme, stejného pořadatele. Že jo? Jedna akce byla demonstrace, kterou pořádal Jindřich Reichl a jeho strana PRO. Ta se nesla, řekněme, v naprosto pokojném duchu, že jo, tam k žádnému násilí nedošlo, ani k žádným provokacím, alespoň na první pohled ne, tedy, nebo jsme si ničeho nevšimli a se účastnili té demonstrace, protože jsem byl tedy těmi organizátory požádán, abych na ní vystoupil, což jsem učinil. Dostal bych se k tomu. Ta demonstrace proběhla, jako myslím, poklidně, můžeme pak samozřejmě se k ní vrátit, nějaký probrat. Ano. Co si z ní jako odnášíme. Ale fakt je ten, že prostě demonstrace oficiálně skončila, teď řada lidí se už jako rozešla, byla zima a i já jsem se vlastně už pomalu chystal, že nahoře zajdu do metra, na muzeu a pojedu na hlavní nádraží, na vlak a pojedu domů. Ale všiml jsem si, že tam je rušno před Národním muzeem a že tam se dožadují lidé něčeho, já v tu chvíli nevěděl čeho, ale bylo mi jasné, že to asi nějaký vztah k té ukrajinské vlajce na fasádě má, ale nevěděl jsem vlastně, neznal jsem požadavky té skupiny, která tam demonstrovala. No a teď kamarád, který stál vedle mě, říká, hele, podívej, tam vidím docenta Ševčíka, kousek od nás, asi 10 metrů, tak ho jdu pozdravit a chvíli si povídáme. Načež k nám přijde člověk, kterého jsme neznali, který byl čerstvě zmlácený. Tekla mu krev z nosu, z rtu. Bylo vidět, jak mu to postupně vlastně, jak se mu dělá otok v obličeji. A on prostě poznal docenta Ševčíka jako známou tvář, že jo, tak se na něj obrátil s žádostí o radu, jak postupovat. Řekl, já jsem stál tedy hnedka vedle, tak jsem slyšel, vlastně on říká, byl jsem tam na těch schodech, chtěl jsem jít do muzea, ale jakoby na prohlídku, ale prostě vlítli na mě 3 gorily a prostě mě seřezali. Co mám dělat?
No a pan docent Ševčík říká, tady v Krakovský je služebná policejní, tak to tam běžte nahlásit, nic jiného mě nenapadá. A najednou se tam objevili dva lidé, pán, který řekl, že je advokát, právník, a byl s nějakou paní, která zase řekla, že je zdravotnice, ta jako posoudila ten jeho zdravotní stav, řekla, že opravdu to jako není jakoby lehké zranění nebo jako nezávažné zranění a že bylo zapotřebí, aby se nechal ošetřit. On potom taky skutečně odjel, že jo, do nemocnice na ošetření. No a ten advokát se nabídl, že mu pomůže, ale že by mu pomohlo, kdyby on identifikoval vlastně ty policisty, co ho zbyli. No a on říká, no já asi bych je poznal, ale už se tam bojím jít. Jako. A docent Ševčík v tu chvíli řekl, no, tak já tam jdu teda s váma. Bylo vidět, že se ho to jako vnitřně dotklo a prostě si řekl, tak já tam jdu s váma. No a já v tu chvíli jsem si řekl, tak já jdu s váma taky. Že? Tak jsme vyrazili společně, šli jsme na ten ochoz a vystoupali jsme po těch schodech až vlastně před ten kordon toho pohotovostního pluku. Pane, se mi nepřeruším na chviličku s dotazem upřesňujícím. Uh-huh. Podle toho, co vyprávíte, tak s tím pánem zmláceným a s doktorem Ševčíkem se setkali ještě pod těmi schody u toho muzea, anebo už to bylo na tom ochozu? Ne, pod těmi schody, daleko pod schody, u vchodu do metra. To znamená přímo jako u svatého Václava, jak se vchází, jak jsou ty dva vchody do metra. Ano. Jak se sestupuje po těch schodech, tak vlastně u těch schodů. My jsme takže se přistali vůbec... už jako... Jo, stáli jsme asi 3 metry prostě od těch schodů. Mm-hmm. A on vlastně sešel, přešel tu magistrálu, přešel prostě k nám. Ano, čili jsme byli v tu chvíli daleko od. Jo. Takže my jsme šli s ním, že jo, přes semafor a vystoupali jsme nahoru teda k těm policistům. Žádali jsme, chtěli jsme jednat s velitelem zásahu. Jednak, aby vysvětlil, jak mohlo k něčemu takovému dojít, ale hlavně, aby se zabránilo nějakému dalšímu zranění, protože tam ti lidé, to byl prostě, to byl generační mix, tam zdaleka nebyli jenom mladí lidé, tam byli, jako i, já bych řekl, že možná i starší, jakoby početně převládali. A tam, kdyby opravdu došlo k nějaký větší strkanici, tak a pádů z těch schodů, jo, jsou poměrně příkré schody, jo, tak tam by bylo opravdu těch zraněných mnohem víc. Takže jsme se teda, ale ty policisté teda byli takový, s náma samozřejmě nějak nekomunikovali a naopak vlastně proti mně vystartovali dva a vytlačili mě z těch schodů jako dolů, takže já jsem na chvíli ztratil docenta Ševčíka z mýho zorného úhlu a když se mi pak podařilo se jako z druhé strany vrátit na ty schody, tak už jsem viděl, že pan děkan už tam s někým jedná, jo? Kdo nemá na hlavě tu kuklu, jo? Tu přilbu. A... Tak jsem si říkal, tak fajn, tak už asi jako s někým tady jedná, s nějakým, buď je to velitel zásahu nebo někdo, tak jsme dosáhli svého a já už jsem tady asi jako tak, už tady není, co bych dělal, protože zas musím říct, že jako nevyhledávám jako aktivně situace tohohle toho typu. Ne, já taky ne. A jo, jakože, že, ale v tu chvíli mi bylo jasný, protože jsem tam viděl okamžitě foťáky, ty, že jo, natáčeli si to. A evidentně to nebyli lidi, kteří patřili jako k té skupině demonstrantů, ale si prostě média, nebo já někdo. Tak jsem, hned jsem si říkal, no tak tohle prostě Ševčíka... to je prostě pro něj té gilotina. Ano. To večer ho budou plný zprávy. A taky, že jo, samozřejmě. Že já jsem opravdu přesvědčen, a teď už teda, to už není popis toho, co se stalo, protože já už jsem pak odešel a dál jsem neviděl. Už jsem třeba nebyl svědkem toho, jak ho natlačili na to zábradlí, jo. Je taková ta fotka, která... Ano, tu jsem právě viděl, no. No, tak to já už jsem tam na místě nebyl, to jsem pak taky viděl až večer.
ale mě bylo v tu chvíli, prostě já jsem jako jasný, že já jsem byl přesvědčen o tom, že se jednalo o nějakou provokaci. Že mělo dojít k vyvolání tohoto konfliktu a že se jim náramně hodilo, že tam byl ještě někdo tak známý jako docent Ševčík. No. A to primárně z toho důvodu, že vlastně potom optikou tohoto incidentu prostě ta lživá média budou interpretovat vlastně celou tu demonstraci vlastně, jo? Tu, celou tu akci, která se tam vlastně na tom Václavském náměstí konala, takže vlastně ta média to potom uchopí vlastně a jakože vidíte, to jsou prostě chuligáni, který tady prostě jako chtěli províst nějaký, jo, jako chtěli vniknout do budovy Národního muzea. Prostě tak ve stylu 6. ledna útok na Kapitol, jako ve Spojených státech, něco ano. na ten způsob. Dobrý přirovnání. No a je pravda, že skutečně vlastně, když jsem to potom viděl v těch televizních zprávách a to, jak ten mediální mainstream to vlastně uchopil, tak vlastně to skutečně prezentuje vlastně celou všechno to, co se tam na tom Václaváku za to odpoledne a večer odehrálo, jako vlastně tohle to je to hlavní. Jo? A to, co zaznělo na tom Václaváku, ty projevy a já nevím, co tam všechno, tak to vlastně to si ta média skoro vůbec nevšimla. Ano, on jim přišel, oni tam byli nasazení, tyhleti mainstreamoví novináři a fotografové, protože tam čekali, oni tam provokovali ty s těma ukrajinskýma vlajkama. A tam dokonce bylo nápis a znak Kavkazská síč. Ano, ano. Po bylo to azbukou psaný tedy. Ano. A Karpatská, ne Kavkazská, ale Karpatská. Ne Kavkazská, Karpatská, pardon, Karpatská síč. A pobavilo mě reakce jedné paní, která tam na to slova síč, co bylo dole, tak to identifikovala jako C14, a srovnala to se 14 slovy proti židům, jo, tehdy. Aha. Jo, ale ono to tak není, protože to je klasický slova síč, ale zeptám se, viděl jste to taky, tuhle tu vlajku tam? Určitě, jo, protože tam byla vepředu postavená. Já jsem si ji teda nevšiml, já osobně. Jo, nevím, jestli tam byla celou tu dobu, ale nejste první, kdo mi o tom říkal. A koluje nějaká fotografie. Ano, ano, já jí mám tu fotografii. Ale já jsem si ji jako na vlastní oči nevšiml. Já jsem byl tak jako zaujatej vlastně touhletou událostí, že jsem si moc nevšímal, co se potom už jako děje kolem. Jo. Protože, takže ani nevíte, tak, moje otázka totiž směřovala k tomu, jestli ti lidé, co tam byli na podporu Ukrajiny, a včetně tohohle toho, fašistického znaku, protože tyhle ta skupina Karpatské a Sič tak se podílela na vraždách lidí, jo. Ano. A byli to v podstatě nacisti. Ano. Tak jestli to byli Češi nebo Ukrajinci? Jestli jste to ti lidé s tou vlajkou tam už nebyli v době, kdy došlo k tomu incidentu s docentem Ševčíkem. Oni tam vlastně demonstrovali v průběhu, nebo tam byli přítomně v průběhu té naší demonstrace Česko proti bídě. Jistě, jistě, ano. Takže, jo, takže jsem tak na dálku, když jsem se otočil směrem dozadu, tak jsem zaregistroval, že jsou tam ukrajinský vlajky, vlajky Evropské unie, americká vlajka tam vlála, ale byla to taková jako malá skupina, já bych řekl, a vlastně se tímhletím způsobem tam vymezovala vůči nám na Václavském náměstí a nad nimi na těch schodech vlálo zase hodně českých vlajek a říkal jsem si, to je dobrý, tam my máme naše lidi i tam. Jo, takže, ale nevšiml jsem si, že jsem to měl jako trošku z dálky, tak jsem nějaký nápisy nebo něco takového nezaregistroval a jenom jsem si všiml takových těch všeobecně známých vlajek. No, tak teďka vrátíme se k docentu Ševčíkovi. Takže vy jste predikoval, že z toho bude malér. Co říkáte na tu jeho mediální honbu, na ten nátlak rektora Vysoké školy ekonomické, pana Dvořáka, protože on už samotná volba Miroslava Ševčíka jako děkana Národohospodářské fakulty
vzbudila velký rozruch, protože to je člověk, mám na mysli pana Ševčíka, který je teda velice fundovaný, za prvé pedagog, za druhé vědec, ekonom, a on říká pravdu. Já jsem sám s ním mluvil, já jsem ho chtěl do pořadu, on teďka nemá naprosto vůbec čas, protože až to trošku vyšumí, protože má teďka plné ruce práce, tak on mi říkal, to je proto, že říkám a věci, které vidím tak, jak jsou. Tak jak vy na základě očitého svědectví s tím, že opravdu tam nebyl proto, aby udělal nějaký rozruch, ale snažil se pomoci zmlácenému člověku. Co říkáte na tu honbu na docenta Ševčíka? Jak se na to díváte? No, ten lynč mediální a politický a vůbec, to je opravdu, tady se vracíme co vracíme? Nastoluje se tady nový totalitní režim. Tohle jsou, samozřejmě, on se už nějakým způsobem projevoval dřív. My jsme si spolu taky, že jo, povídali už dřív o různých mediálních lynčích, nakonec i v souvislosti tehdy s tou mojí kandidaturou do rady ČTK. Ano. Ale tady je to ještě jako zjevnější, protože se tady jedná právě o někoho, kdo je součástí, řekněme, těch oficiálních struktur a dlouhodobě se vlastně ty mocenský kruhy, který tady vládnou, tak se ho snaží vlastně jakoby vystrnadit, protože on je opravdu v té akademické obci posledním vysoce postaveným akademikem, tedy jo, v tom případě děkanem, který si zachovává nejen odstup, ale dokonce vlastně kritický k těm dnešním poměrům, k tomu režimu, v kterém žijeme. To neznamená, že je jediný, kdo má tyto názory, ale je jediný, kdo se je nebojí vyslovit veřejně. A proto je vlastně dlouhodobě terčem, tohle totiž není poprvé, že jo, kdy se ten establishment snaží ho z té funkce děkana vyštípat. Ono se mu to vlastně už jednou podařilo, ale pak ho po čase akademický senát Národohospodářské fakulty do funkce děkana zvolil opět. Že? Ano, ano. A to všemi 9 hlasy. No. Ale on přeci jenom jako tím, že má tam dobré jméno a tak dál, tak se mu dařilo i přes to, že byl, řekněme, nějak se politicky taky angažoval. Ono taky ne vždycky všechno bylo šťastné. Jo? Jak já si vzpomínám, když třeba tehdy z pozice děkana vyzýval studenty k volbě trikolory, tak jsem si taky říkal, že to je trošku jako přes čáru. Že to není jako vhodný, že se mu to taky může jako bumerang vrátit a že mu to budou otloukat o hlavu. Jo, ale nicméně prostě vždycky byl statečný a jakoby přestože věděl, že se stane asi terčem týhletý jako nenávisti té pražské kavárny, no tak si vždycky pevně stál, a to bylo i třeba za covidu, že? To byl jeden z mála zase vysokoškolských, nebo z těch akademiků, nebo z těch funkcionářů vysokoškolských, který šel otevřeně prostě pro ty ideologie toho covidismu. Jo? A čili oni ho prostě nesnášejí jedním slovem. A tohle byla úchvatná pro ně příležitost. K tomu teda mu definitivně jako ten krk zlomit. A udělají proto v tuto chvíli podle mýho všechno. Jo. Čili je to odporný, co se děje. Přestože on by, kdybychom žili v normálních poměrech, tak ten rektor Vysoké školy ekonomické by ho měl dát za vzor. Ano, ano. Za to, že se prostě ujal zraněného, zmláceného člověka. Jo. Že se k němu neotočil zády a neutek. Což by udělala asi většina lidí. Přesně si, tak, to jo, jsem měl na mysli. Ještě se dostanu do nějakých malérů a budu mít oplejtačky v práci, jo, tak i on není, že jo, je to chytrý člověk, tak musel si v tu chvíli být vědomej, že to prostě bude mít nějaký následky. Ale on prostě šel. A, no, čili já si myslím, že ten rektor, kdyby to byl chlap rovnej, no tak prostě se za něj postaví. A bude požadovat po ministru vnitra vysvětlení, jak je možný, že prostě policie bije, nebo málem, teda ne bije, ale nebylo jako
chybělo málo a byl zbytej i děkan Ševčík, protože samozřejmě ty zakuklený policajti vědí houby, kdo je Ševčík, že jo, tam prostě tam, jo, tam kdyby si řekli, hele, teď si vememe do parády tohohle toho chlapíka, no tak klidně zbušili prostě pana docenta. Jo. Ano. Jo. A to bylo evidentně, to bylo to jako, já byste viděl ty videa, že jo. Ano, viděl. Takže když dneska víme, že ten pán se jmenoval Karel Kočí, je to, Jiří Havel s ním natočil pro ten svůj pořad paralelně velmi zajímavý rozhovor, kde právě vypráví, že jo, o tom, co se tam všechno jako odehrálo. A když jsem potom viděl vlastně to video, že jo, on stojí vlastně, on je poměrně daleko od těch policajtů. A teď se jakoby tam za tím kordonem objeví nějaký policajt, který vyjde jako z budovy. Ano. Na muzea a takhle ukazuje přes jejich hlavy toho si vemte. A teď ty tři chlupáči prostě vyrazej ano. na něj a začnou ho řezat. On spadne na zem a oni ho bijou, kopou do něj, bijou ho těma prostě pendrekama. Ano, ano. A pak, když ho mají zbytýho, tak se seberou a odejdou. Což je úplně, to je prostě zjevné, tohle přece je, protože kdyby to byla reakce na nějakou jeho, řekněme, že třeba on se předtím dopustil nějakého útoku na veřejného činitele, jako že by on si začal, nebo něco takového. No tak jejich povinností v tu chvíli není ho zbít, ale ho prostě zajistit. No a předvolat ho, nebo prostě, jo, nasadit. Ale nic takového se nestalo. Oni ho jenom seřezali a nechali ho tam prostě na zemi. A zase se vrátili. A zase se vrátili zpátky do toho jejich špalíru strašidelného. No, no. Čili evidentně to bylo prostě, oni chtěli v tu chvíli, podle mýho, to je moje spekulace, ale myslím si, že to dává smysl. Oni chtěli rozpoutat násilí. No, oni doufali v to, že v tu chvíli vystartujou další lidi a začnou se s těma policajtama být. A v tu ránu je samozřejmě, už se nebude mluvit o něčem jiným, než že protivládní demonstranti jsou násilníci. Jo. My jsme to pak slyšeli, že jo, druhý den potom soudruh ministr vnitra Rakušan říká, jak on to přesně řekl, že jo, že nebudu mít s nimi slitování. A budu tvrdý. A budu tvrdý. Ano, ano, ano. To je opravdu jak Miroslav Štěpán v roce 85, nebo já nevím co. Jo. Neuvěřitelný, ano. Tam, ano. Tam se to posunulo. Jako, to. Já jsem taky viděl fotku, jak tam leží mladá holka, která tam šla jako s vlaječkou českou, malou. A je tam fotku, jsem viděl, jak tam leží, nad ní stojí tenhle ten ta gorila a ona leží na zemi, kouká na něj. Pak jsem viděl fotku starší paní, jak má sepjatý ruce před těma policajtama a něco jim vysvětluje. Takže mně to připadalo, pane Semine, nepřipadalo vám to, prosím vás, stejně, jako byly ty detailní záběry ze 17. listopadu 89. Já tam teda nebyl. Ale mě to hrozně připomnělo. Co vám? Ano, bylo to, pro mě to bylo deja vu. Já jsem tehdy vlastně byl na všech těch demonstracích, že jo, už od toho roku 88, kdy se konala první, že jo, ale pak jsem prožil celou Palachiádu a pak i ten 17. listopad, že já byl tehdy vlastně student a shodou okolností jsem byl vlastně v té skupině, která zakládala to nezávislé studentské hnutí a vlastně jsem tehdy dokonce koncipoval pozvánku na tu demonstraci 17. listopadu. Ona se měla tehdy konat jinde. Ona se měla konat jestli tím nezdržuju teda, v Opletalově ulici. Ano. Byl právě Jan Opletal, že jo, postřelen. Ano, ano, ano. No a jmenovalo se to Každý vemte sebou květinu, nebo tak nějak se to jmenovalo. No, ale pak se nám jako tehdy vlastně ozval Vysokoškolský svaz SSM. A s tím, že hele, udělejme to, my se k vám připojíme, uděláme to na Albertově a my se postaráme o to, aby akce byla legální, aby vás prostě nerozehnali, aby to bylo prostě, aby to mělo ten štempel. Jako. A já byl tehdy proti. A
A tehdy jsme prostě hlasovali zástupci jednotlivých fakult a já byl prostě tehdy přehlasován. Já jsem prostě nechtěl, aby to s námi pořádali svazáci. No tak ale nicméně prostě tak jsem se samozřejmě jakoby podřídil. Ale proč to říkám? To neříkám jenom jako takovou kuriozitu nebo proto, abych upozorňoval na sebe, ale na to, že vždycky ten vládnoucí režim se snaží nějak tu spontánní rozlobenost těch lidí nějak jako uchopit a usměrňovat. Jo? Když tehdy bylo jasný, že v podstatě se jako bude asi měnit režim a už byly udělané dohody o předání moci, no tak už se prostě už docházelo prostě k této infiltraci, k té snaze vlastně tomu dát úplně jiný rozměr. Navíc tam pak byla ta provokace s tím Zivčákem, že jo, a tak dál, aby to vyvolalo teda ty mohutný potom ty protesty a tak dál. Tak v tomto smyslu mi to přijde podobný. Jakoby se ten současný režim prostě zalekl toho spontánního hněvu, že skutečně tam ty lidi chodí s přesvědčení bez ohledu teď na to, kdo to pořádá, jestli je to prostě Vrábel nebo Reichl. Nebo... Ano, to je nepodstatný, ano, máte pravdu. Je nepodstatný, kdo to pořádá, ale ty lidi budou asi tam chodit bez ohledu na to, kdo to bude, protože už toho mají prostě plný zuby. A ten režim začíná samozřejmě přemýšlet, co s tím, že jo? Jo? A jsou různý způsoby, jak s tím může jakoby zacházet. A jedna z nich je to prostě infiltrovat přes provokatéry, udělat prostě z toho, posunout to prostě někam úplně jakoby jinam. Že? A vy jste taky říkal hned ze začátku našeho povídání, že to tam mělo dva organizátory. Jeden organizátor byl pan doktor Reichl, který tam měl tu tribunu a ta demonstrace byly tam to. A pak tam byl ještě někdo. A tak koho jste měl na mysli? Nebo jak jste to myslel, druhý pořadatel? No, já totiž nevím, kdo on, totiž ten prostor před Národním divadlem. Muzeem. Národním muzeem, tak měl nahlášen někdo jiný. A já nevím, kdo. Aha. Jo? Čili protože doktor Reichl a spol to měli právě od magistrály směrem dolů. A ten Hořejšek to měl někdo jiný. A nevím, jestli to teda nebyli ti, co tam protestovali vlastně proti nám. Jako, co ano, tam, ano, asi jo, pravděpodobně. Je možný, že to byli oni, jo, ale prostě nebyl to, řekněme, rajón, do kterého by mohli organizátoři té demonstrace prostě vstupovat nebo tam jako zodpovídat za to, co se tam odehrává. Jo? Čili to byly dvě spolu nesouvisející akce. Jo? Je pravda, že jako ještě před tou demonstrací, někdy asi tak od půl druhý, chodil po Václavském náměstí asi mnoha posluchačům, vám určitě, že ho známí, Jaroslav Popelka Slávek, že jo, Popelka ano, z Plešovské výzvy, ano. Který vlastně k tomu stržení té ukrajinské vlajky, toho praporu, vyzýval. Jo? A organizátoři té demonstrace, paní Maršálková, která tam vlastně byla v tom zákulisí, tak nevěděla, o koho se jedná, ale prostě se jí to samozřejmě nezdálo nebo nechtěla s tím být spojována, tak oslovila tam toho velitele policejního, který zodpovídal za poklidný průběh té demonstrace. A on jí řekl, v pohodě, klid, ignorujte ho, nevšímejte si ho, my to máme pod kontrolou. Čili zase já si z toho vyvozuju jedinou věc a to je v podstatě, že ta policie patrně na nějaký vyšší příkaz chtěla vlastně rozpoutat nebo nechtěla zabránit tomu konfliktu. Jo? Že se jim to jakoby hodilo do karet. Jo? Protože kdyby oni v tu chvíli Slávka Popelku nějakým způsobem spacifikovali, já neříkám, že to měli udělat. Jako jo, to, ale nicméně myslím si, že ta policie v tu chvíli, nebo ten, kdo tu policii řídil, tak stál o vyvolání nějakého konfliktu. A protože se asi že jo, nevěděli, jestli prostě na samotném Václavském náměstí k něčemu takovému dojde a nedošlo, no tak se jim tohle to hodilo. Že jo. Tak ten konflikt potom se odehrál vlastně na těch schodech před Národním muzeem. Jo.
Takže je to celý prostě podezřelý. Jo? A já nepovažuji, samozřejmě Slávek Popelka tam byl, on tam byl určitě jako spontánně, to já nechci říct, že byl tím policejním provokatérem. To ne, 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 určitě nemusí. Ne. Já jsem s ním taky hovořil. A chtěl jsem ho na příští týden do rádia. On se mi ozval, že se ozve, neozval se, takže jsem musel, abych naplnil příští týden program, vzít někoho jiného. Nicméně... Ale to bylo zajímavý s ním. Proto jsem ho oslovoval. A on nemá Skype, právě tam byl ten problém. Jo? Takže jenom chci podotknout, že Slávek Popelka, zakladatel v roce 2006-2005 velmi známé Orešovské výzvy, která se rozpadla po masivní infiltraci Bisáků, jo, to taky už víme, tak on už byl odsouzen, pokud mám správné informace, za pokus strhnout tu vlajku ukrajinskou k 8 měsícům na 18 měsíců podmínku. To znamená, že pokud on vyzýval k té stržení té vlajky, tak si koledoval o další soudní řízení a o to, aby opravdu do toho vězení šel. Protože jak jsem se z vlastního případu informoval s právním zástupcem naším, tak pokud je pravomocný, já nevím, jestli je ten rozsudek jeho pravomocný, to nevím, ale jestli je pravomocný ten rozsudek, tak se to nevztahuje jenom na to, na ten čin, kvůli kterému byl ten člověk odsouzen, ale na jakýkoliv jiný další trestný čin. Jo, v době té podmínky. Jasně, jasně. Takže já si nemyslím, ale jsem přesvědčený, že Slávek Popelka to udělal přesně tak, jak myslí, protože ho rozčilují ty ukrajinské vlajky. No, pane Semíne, kromě státních symbolů jsou takovými státními symboly České republiky tři hlavní budovy. Hrad, Národní muzeum a Národní divadlo. A já považuji za urážku národa, když tam vlaje vlajka státu, který s námi nemá naprosto nic společného. Podpora Ukrajiny ve válce s Ruskem, ať si tomu říká, kdo chce, co chce, válka to je, tak se přeci nemusí projevovat tímto způsobem. Já jsem dostal mail od jedné paní, která služebně jezdí po Evropě, a říká, že nikde od Francie přes Švýcarsko, Německo sem, nikde na svých cestách neviděla žádné ukrajinské vlajky, kromě České republiky. Tak mi to vysvětlete. No, máte pravdu, no. Já s váma v tomhle naprosto souhlasím. Ta ukrajinská vlajka tam nemá co dělat. A nemá tam co dělat ani argentinská, ani novozélandská, ano, ani americká, jakákoliv, ani ruská, jakákoliv jiná, tam má prostě vlád česká. Přesně. To Národní muzeum, jak jste řekl, je to jedna prostě z těch symbolických vlastně budov, které nějak jako jsou spjaty prostě s naší vlastní národní historií a přítomností a dáli Bůh taky budoucností, ale to je, když se na Národní muzeum vyvěsí vlajka jakéhokoliv cizího státu, tak je to výraz toho, že nejsme tady doma pány. Ano. Jo? Že jsme porobená země. Je to výraz toho, že jsme zemí okupovanou. To nemusí být nutně okupace vojenská, ale je to okupace politická, mentální. Prostě nám tu vládne někdo cizí. A samozřejmě ta ukrajinská vlajka je jenom zástupná, protože fakticky nám tady nevládne Ukrajina. Že? Ukrajina je prostě rozpadlý stát a Ukrajina je tragickou obětí. Ano, přesně, tragickou obětí. Jo, ano. Tragickou obětí těch globalistických lumpů, který si se rozhodli, že si to prostě s Ruskem rozdají a vyprovokujou Rusko prostě ke konfliktu. Jo? A k tomu konfliktu taky došlo. A v tuto chvíli vlastně ta Ukrajina je prostě opravdu
že to je stát, který se ten Západ rozhodl zničit. Oni se sice tváří, jakože vlastně my jsme pro tu Ukrajinu a my chceme teda tu nezávislou, svrchovanou celistvou Ukrajinu, ale fakticky celá ta politika toho Západu vede ke zničení toho státu. Hmm. Naprostýmu rozvratu, to je tak cynická politika, že jako nechápu, jak někdo jí může hájit. Jo. A opravdu, a je mi těch Ukrajinců hluboce upřímně líto, jo, protože prostě jich řadu taky znám a jo, je to prostě, oni jsou se stali prostě pouhými pěšáky na prostě velký šachovnici, na který prostě hrajou tyhle ty, jako ty globální síly, který prostě opravdu nezajímá, jak se fakticky jako komu v životě vede. Nejde jim prostě o dobro lidí. Jo? A to je na tom prostě to nejtragičtější. Vrátíme se k té demonstraci, na které jste vystupoval. Ta demonstrace byla nazvaná, že to je demonstrace proti bídě. Proti bídě, jestli se nepletu. Ano. Proti bídě byl oficiální název. Tak viděl jsem tam řadu skvělých projevů, řadu horších projevů. Hodnotím tu demonstraci velmi pozitivně, protože jsem viděl celkové záběry na ten Václavák a bylo tam podle mého názoru minimálně 100 000 lidí. Jak jste to viděl vy? Já jsem v tomhle... Já když jsem tam stál, tak samozřejmě ani z toho pódia není totiž příliš daleko vidět. Mm-hmm. Jo? Čili já na vlastní oči jsem toho mnoho neviděl, ale viděl jsem fotografie pána, který tam vlastně stál opodál. Slyšíme se? A mně se zdálo, že ten Václavák je z velké části plný. Plný jo? Nebo říkal jsem si, to je minimálně tolik, jako v tom září. Jo? Někdo tvrdí, že to bylo o něco víc, někdo zase míň, pak mi někdo ukazoval fotky jako z Můstku nebo tam od Štěpánských dolů, kde to jako už hodně prořídlo. Tak já prostě nevím. No. Tak ale myslím, že to vidím tak od těch 70 do té stovky. Každopádně to byla dobře svolaná demonstrace. Já jsem rád za každou demonstraci proti téhleté vládě. A teďka vaše osobní hodnocení těch projevů, pane Semíny. Já jsem popravdě, abych se přiznal, tak já jsem neposlouchal celý ten záznam z té demonstrace. Jo? Takže, ano. Že se potom já se to samozřejmě taky obtížně hodnotí i z pozice jako někoho, kdo na té demonstraci hovořil. Že jo? Takže se mi tak úplně jakoby z určitý kolegiality, že jo, k těm ostatním nechce upozorňovat třeba na nějaký méně podařený výstupy, jakože tam taky zeptám třeba. Se, jo? Zeptám ale, se jinak. Ale... Nebudeme hodnotit, zeptám se jinak. O čem jste hovořil vy? Já jsem byl požádán, abych tam pohovořil na nějaký téma, který třeba nebude možná tak burcující, ale který má nějaký duchovní přesah. A takže jsem to jakoby vztáhl k těm pěti zemským patronům. Kromě svatého Václava je to tedy Aneška, princezna Aneška, že jo, česká, Ludmila, Václavova babička, Prokop, zakladatel Sázavského kláštera svatý Vojtěch. A v tom svým krátkém pětiminutovém proslovu jsem vlastně každého z těchto národních patronů vztáhl k nějaký aktuální věci, které prostě čelíme. Čili u té svaté Anežky důraz na to její milosrdenství, ač tedy z královského rodu, že jo, tak zakladatelka špitálu, která opravdu se sklonila před každým chudým, trpícím, tak jsem to dal do souvislosti s různými těmi útoky jakoby ať už právě chudým nebo starým lidem, že jo, a tak dále, tak dále. U toho třeba zase svatýho Prokopa, že jo, Sázavský klášter, který on založil, tak to bylo místo, kde
slovanský liturgie, jo? Že, že sice obřadem římské, ale jazykem cyrilometodějské, slovanské. Čili vlastně do kolébky českého státu můžeme říct, že v té kolébce je myšlenka té západovýchodní vzájemnosti, nikoli sváru. Jo? Jak dneska slyšíme, patříme na západ. Jo? A všechno, co je na východě, to je prostě, to jsou té barbarství, s tím nemáme nic společného. To je prostě, to může říct jenom zase někdo, kdo nemá základní historické znalosti, protože opravdu český stát vznikal vlastně na tomhletom rozhraní západu, východu a žil z obojího. Jo? A skutečně, čili zase jsem řekl, jo, že vztáhl jsem to k tomu dnešnímu konfliktu, jo? Že jsme uměle vtahováni vlastně do války s Ruskem, jo, že je nám vnucována tato protivýchodní mentalita, přitom to prostě odporuje vůbec základní myšlence, na který náš stát vlastně vznikal. Jo. U svatého Vojtěcha, který zase christianizoval celou střední Evropu, že jo, tak jako vždycky varoval prostě před tím německým sousedem, vždycky říkal, dejte si pozor na ty velmoci, musíte si uchovat nějakou svrchovanost a vzájemnost tak, abyste se ubránili prostě proti tomu tlaku těch germánských kmenů a tak dále. Takže zase jsem to vztáhnul prostě k nějaký k té dnešní realitě a tak dále. Takže já jsem se věnoval této problematice. Chtěl jsem malinko přiblížit, jakoby aktualizovat, můžu říct, jakoby to poselství dávných věků pro tu naší dobu, abychom nezapomínali na tenhle ten rozměr, protože ta krize, v ní se nacházíme, to není jenom krize politická, ekonomická, energetická, bezpečnostní. Ona je ve své podstatě hlavně. A to je krize jako morální, civilizační, kulturní, duchovní. Jo. A když si to jako, když si to neodpracujeme tady, v této oblasti, tak se nám bude obtížně napravovat ta situace v těch ostatních oblastech, které jsou možná sice většině lidem jakoby bližší, ne, protože jsou takový reálnější, můžou si na to sáhnout, že jo, je to prostě, jsou to ty prázdný prostě třeba šrajtofle, ledničky, je to prostě ten materiální svět, ale pokud budeme mít rozbitej ten svět hodnotovej, mravní, tak prostě těžko budeme mít v pořádku i ten svět materiální. Tak to jsem se tam nějak snažil trošku. Ano, tak já se vám, za to jsem vám vděčný, protože ta morální, duchovní vyprahlost svědčí nebo dokládá i to, jak se k sobě lidi chovají. Mám teď na mysli ty různé diskuze pod různými články na různých webech, ať už je to mainstreamový, ať je to alternativní weby, které umožňují diskuzi, tak já jsem z toho, pane Semíne, zhrozen, protože tam chybí, opravdu tam chybí ten duchovní, řekl bych, rozumový a lidský faktor. Ti lidé tam nediskutují a není to souboj myšlenek, argumentů. Oni si tam nadávají, urážejí se. Oni jdou přesně tou cestou, jak jim ukazuje ten prasostarosta z Řepory. To je takový morální úpadek, který jsme tady nezažili ani za konce Rakouska-Uherska, za první republiky, ba ani za protektorátu. A v 50. letech, takhle, i v 50. letech, já byl malej kluk, tak si to pamatuju velmi, velmi mlhavě a spíš z vyprávění rodičů, ale i tehdy byli lidé, kteří rodinám politických vězňů všemožně pomáhali a byli paradoxy, to se stalo ve Staré Boleslavi, že tam byl zavřený za politickou protistátní činnost člověk a manželka tehdejšího předsedy, tajemníka Národního výboru té rodině, která začala strádat finančně, tak jim tam pravidelně přinášela nějaké zásoby. Mm-hmm. Jo, to znamená, byla to žena z druhého tábora. A přesto tam lidství, milosrdenství bylo.
A to se teďka vytrácí. Proto byl ten váš projev podle mého soudu velmi důležitý. No, děkuju. Já snažil jsem se přesně na tohleto nějak poukázat. No, že, ano, ano, ano. Že, no, no, taky žijeme samozřejmě dneska, ta doba je jiná tím, že se lidé daleko snadněji vyjadřují v té anonymitě, což třeba dřív tolik nešlo. Že? Když vezmeme ty sociální sítě, a kde většina lidí vystupuje pod těmi svými niky, a nebo je různě mění a podobně, tak samozřejmě, když člověk jako je, řekněme, tak jako hodnotově neukotven, jo, a nejde daleko pro nějaký tvrdý, zlý slovo, tak když to je ještě spojený vlastně s tím, s tou anonymitou, jo, tak jo, a ještě do sebe prostě u toho počítače hodí pár panáků do sebe, tak pak to zlo prostě z něho jenom teče. Ano, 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 ano. A prostě, jo, a to zlo zase snadno vyvolá jako u někoho jiného podobnou reakci a pak je to opravdu stoka, hnusná stoka. Ano. A jdeme na další... prostě jako je lépe nelíst, no. Jdeme na další téma. Se tím zašpiní, že jo? Každý se ušpiní. Pane Semíne, vy jste měli demonstraci proti bídě, a máme nového prezidenta. My tedy jsme vlastenci zklamaní. Já osobně jsem to čekal, že se stane Petr Pavel prezidentem a považuji to za tragédii, protože jsme jako národ voličský zklamali už po třetí. Nicméně, co říkáte na to, že zatímco u svých platů paní Pekarová, když si zvýšili platy, vláda a všichni tyhle, tak řekla, že musí dodržet zákon, ale u povinné zákonné valorizace důchodů, tak tam si protlačili tou svou 108. tu změnu, tu novelu té valorizace, okradou letos důchodce o 7 tisíc korun a příští rok průměru o 12 tisíc, více jak 12 tisíc korun. A pan prezident Petr Pavel to podepsal s tím, že bude dávat snad podnět pro zkoumání zákonnosti ústavního soudu. Vysvětlete mi to myšlení. Já to nechápu, jsem asi totální vrb, protože já nechápu, jestliže jednou něco podepíšu, tak můj podpis znamená souhlas. Tak proč si na to stěžovat? Já to nechápu. Jak to vidíte vy ten... Máte úplnou pravdu a totální blb nejste, protože máte určitě vyšší IQ, než je IQ 107, že jo? Což je, myslím, to IQ, které na sebe prozradil agent Pávek. Ano, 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 ano. Prezident Pavel, že jo? Takže v jednom tom svém sebeudavačském dopisu tehdy v rámci jeho působení teda v těch represivních složkách bývalého režimu. No, já myslím, že to je prostě pokračuje v tom, je to typický, je to prostě pro ně je to typický, protože on byl celý život byl zvyklý poslouchat, to znamená plnit něčí příkazy, ale on se vlastně během té kampaně stylizoval, že vlastně on je tím občanským nezávislým kandidátem, který právě nikoho nereprezentuje a nikdo ho vlastně do toho jako nevyslal a podobně. Takže on se vlastně dostal do takových jako kleští, že jo? Kdy se tváří, že vlastně on jedná suverénně, jako suverén, ale fakticky to dobře víme, že jo? Že to je prostě prefabrikát, že to byl někdo, kdo prostě byl jak je nazvat, globalisti, atlantisti. Já to říkám loutkovodiči. Prostě americká ambasáda. Že? Ano, jako ano. To víme, protože nakonec on to řekl v jedné vlastní knížce Petr Pavel sám, že jo, kdy prostě říkal, no tady mě pan velvyslanec Spojených států, že jo, mě v tom roce, ale kdy to bylo, že kdy už, teď si nespomenu, abych tak mě tady dal dohromady s tím Petrem Kolářem, s tím naším bývalým velvyslancem, že bychom si mohli dobře rozumět, no a že bychom mohli jezdit vlastně po té zemi a dělat nějaké přednášky a tak dále. Čili on vlastně sám na sebe prozradil, že on byl vybrán.
prefabrikát. A sám ten Petr Kolář to v jednom rozhovoru řekl, že jo, to je diamant, my jsme ho obrušovali. On to trošku řekl tak jako, aby zároveň s tím naznačil, že on měl být původně tím diamantem, že on se chtěl stát prezidentem, ale dobrá, tak jako ustoupil, aby brousili si tady tenhle diamant. Jo. Takže Petr Pavel je někdo, kdo je prostě hluboce bezvýhradně tady někomu zavázán a bude prostě dělat to, co se mu řekne. Proto mě nepřekvapuje, že on k tomu přistoupil takhle alibisticky. Protože to je opravdu, to je chytrá horákyně nejhoršího zrna. Jo. To znamená, jo, mám pochybnosti o ústavnosti, ale přesto to podepíšu. Jo. Takže to je opravdu, to je, on říkal, končí tady doba chaosu. Jo. No. Přináším řád. Jo. Tak tohle to je stělesněný chaos, protože to je mentální chaos. Já bych to nazval... Povídejte. Já bych to nazval schizofrenií. Schizofrenie, správně, dobrý, ano, dobře. Jo, to je rozpolcená osobnost. Ano, přesně tak, jo, protože on, přeci tam je zjevný, ten zákon, tak jako poslanci schválili, ten je tak a senátoři, bohužel, tak, ano, jo, ano. Tady senát totálně selhal. Ten je tak zjevně protiústavní. A to hned na třikrát. Jo. Čili tady není, myslím, o čem jako vůbec diskutovat. Tady je ta jasná retroaktivita, legislativní nouze, to je úplně absurdní, protože jaká vážná hospodářská škoda je vyplatit důchodcům důchody, na který mají zákonný nárok. Na základě prostě už jednou schváleného zákona. Tak jim to sebrat, jakoby protiprávně, tím, že to je velká hospodářská škoda, no to je úplně přece, jako to je strašidelný. Jo. To je takže, výsměch. Neskutečný. Já prostě, tahle vláda se skutečně chová tak papalářsky, tak spupně, tak přezíravě. Ano, prostě zákony, to jí nic neříká. Ona je nad zákonem. Ona si tady dělá, co chce. A to je právě to neštěstí s tím zvolením Petra Pavla. Oni teď mají obsazený vlastně všechny funkce ve státě. Ovládají všechno a taky se podle toho chovají. Ale všeho do času. Na to oni dojedou. O tom jsem přesvědčen. Domníváte se takhle, že si to Petr Pavel ten ústavní stížnost podá nebo nepodá je ve hvězdách. Já bych spíš řekl, že nepodá, že si tím jenom žehlil u voličů svých renomé a lhal, že to nebude nic podávat. Právě kvůli tomu, co jsme se teď povídali. Nicméně už předem při začátku projednávání tohoto paskvilu protilidového, protidůchodcovského, tam 3,5 milionu tato vláda hodila v podstatě do hnojiště, ano. A do bídy je uvrhla víc. Tak už tehdy říkalo SPD, že se bude jednat s ANO, aby dali dohromady 40 podpisů poslanců, dali ústavní činnost. Tehdy, včera jsem se bavil s Tomiem tady o tom, tehdy s nima ANO Schillerová slíbila, že jako předsedkyně klubu, že s nima jednat budou, nejednali. Teď ANO vylezlo s tím, že oni budou podávat ústavní stížnost na tento zákon nebo na tuto novelu a že to podají sami, protože SPD nepotřebujou. Oni s tím přišli první SPD a jako obvykle ANO jim tu myšlenku ukradlo. No, oni mají 78 poslanců, no tak, nebo 74, já nevím, kolik teďka mají, tak to dají lehce dohromady. Ale otázka zní jinak. Z perspektivy chování předsedy ústavního soudu pana Rycheckého z roku 21, kdy v průběhu kampaně změnil volební zákon, který notabene ten starý sám připravil, tak on popřel sám sebe, aby vyhrála pětikolka. Myslíte si, že tento soud ústavní pod vedením pana Rycheckého tuto ústavní stížnost posoudí jako oprávněnou a zruší ten zákon, na což má právo, jako neústavní? Ano, to samozřejmě nevím. Záleží na několika asi okolnostech, kdy ta ústavní stížnost bude podána, protože
jestli se nepletu, tak soudruhu Rychetskému, jinak ho opravdu označit nedovedu, končí letos funkční období. To znamená, že on by si měl jako zbalit kufry a z ústavního soudu odejít. Pokud samozřejmě nebude Petrem Pavlem opět jakoby instalován, jo? Jako, že ho znova navrhne, protože dneska jsme se zrovna dozvěděli, že to je pro něj priorita v těch prvních 100 dnech svého působení na hradě je jmenovat nebo navrhnout první tři osoby do ústavního soudu, protože letos vlastně ten ústavní soud nebo letos a příští rok má být výrazně obměněn. Ano. Čili já teď nevím, jak to přesně je, jestli on může znova navrhnout Rychetského, ale za předpokladu, že by prostě ten ústavní soud projednával tuhle ústavní stížnost už za jeho nepřítomnosti, nevím, neumím to jako odhadnout. Otázka je taky, komu bude přidělena. Já teď zase, tím, že nejsem právník, to by nám řekl někdo jako Zdeněk Koudelka, někdo takový, jak to vlastně funguje, jak se přidělují ty ústavní stížnosti. Já mám ten dojem, že to není na základě rozhodnutí předsedy ústavního soudu, ale že je tam nějaký automatický rotační mechanismus, že se vlastně ti ústavní právníci nebo členové tedy toho ústavního soudu jakoby střídají. A tudíž my dopředu nevíme, že jo, komu to přistane na stole. Jo? Takže nelze asi úplně vyloučit, kdyby to byli členové ústavního soudu, kteří mají všech pět pohromadě a nebojí se případného politického tlaku, no tak co my víme, jo? Třeba to prostě schodí ze stolu. Jo? Ale říkám, tohle není asi úplně otázka na mě, protože do toho zákulisí nevidím. Já jsem se neptal na právní rozbor, na váš dojem, nebo na vás, jak vy si myslíte, že to zase dopadne. Určitě, kdyby šlo o Rychetského, tak Rychetský bude určitě stát při vládě, o tom jsem jako přesvědčen. Jo. Právě. To si myslím, že asi v tomhle případě by, jo, protože vidíme, že Rychetský vůbec nepostupuje jako právník, ale prostě jedná jako politik. Že jo. On kdyby se u nás měřilo stejným metrem každému, no tak on už dávno byl před nějakým kárným senátem a už byl mimo tu funkci, protože on se vůbec nechová nestranně, jak by měl z této pozice, ale chová se prostě aktivisticky, že jo, straní některým lidem, že jo, vůči některým se zase vyjadřuje urážlivě. Tohle prostě jako z pozice předsedy ústavního soudu je prostě naprosto skandální, jako nepřijatelný chování. Tak máme 8 hodinu, ono to uteklo jako voda, pane Zemíne. Tak dobře. My si dáme 4 hodinky přestávku a vy, vážení posluchači, kterých se vás sešlo hodně, tak můžete posílat na pana Zemína dotazy, a nejenom o tom tématu, ale o všem, co byste chtěli vědět, na telefon, známý telefon do studia Beta 731 720 756, můžete psát SMSky a my si po přestávce se s panem Zemínem zase uslyšíme a tam budete moci i volat přímo do vysílání. Pane Zemíne, zůstaňte prosím připojený a běžte tady, se budu těšit opět naslyšenou. Ano, naslyšenou. Naslyšenou. Máme po přestávce a já volám pana Michala Zemína. Slyšíme se, pane Zemíne? Ano, slyšíme. Tak ještě jednou dobrý večer vám přeju. Dobrý večer. Tak já se podívám. Máme tady jeden dotaz zatím, tak ho vememe, pak si budeme povídat dál. Dobrý večer všem. O panu Ševčíkovi by mediální prostor mlčel a řadoví občané by ani nevěděli, pokud by náš stát fungoval, jak má. Musíme však konstatovat, že tomu tak nyní dlouhodobě není. Počínaje soudnictvím a konče školstvím je naše země vedená do kopru. Otázka zní, kdy to skončí. Díky a přeji pevné nervy, Mirek Vaněk. Tak, pane Zemíne, kdy to skončí? Vy jste mi, pane Kapale, na chviličku vypadl, takže jsem neslyšel celý ten dotaz, až vlastně ještě, pak ten začátek a pak ten záběr. Ještě jednou to přečtu.
že o panu Ševčíkovi by mediální prostor mlčel a řadoví občané by ani nevěděli, pokud by náš stát fungoval, jak má. Musíme však konstatovat, že tomu tak nyní dlouhodobě není. Počínaje soudnictvím a konče školstvím je naše země vedena do kopru. Otázka zní, kdy to skončí, ptá se Mirek Vaněk. No, bohužel tohle, na tuhle otázku neumím odpovědět, takže bych řekl nějaké datum, ale abych z toho jako neutekl, z té otázky, tak tohle skončí ve chvíli, ne kdy padne tato vláda, to samo o sobě ještě nestačí, ano. Ale kdy se změní poměry nejen u nás, ale hlavně i na té mezinárodní scéně, bych řekl, jo. Protože v podstatě my vidíme, že vlastně ta Česká republika a tedy i ta česká politická reprezentace se dostala vlastně do područí cizích zájmů. Ta naše vláda víceméně tady provádí nebo jedná tak, aby to vyhovovalo nikoli, aby to odpovídalo českým národním zájmům, ale zájmům těch, kterým jsme podřízeni, což jsou dneska samozřejmě ty síly jaksi transatlantické, čili my jsme v tuto chvíli takovým tím předpolím, kdy si vlastně ty globalisté toho atlantického střihu vlastně používají nebo zneužívají, využívají té naší politické reprezentace prostě pro prosazování svých vlastních cílů. A ve chvíli, kdy prostě těch cílů je dosaženo, tak oni klidně tuhletu naši vládu jak si vymění za jinou, to jako jim nedělá žádný problém. Čili já si myslím, že se situace může nějak změnit k lepšímu teprve ve chvíli, kdy tohleto sevření povolí. A když sledujeme, co se dneska vlastně na tom poli té světové politiky odehrává, tak já si neumím odhadnout vlastně, kdy to může nastat. Ale vidíme, že vlastně ta politika toho kolektivního západu vede vlastně ten zbytek toho světa k tomu, jaksi k vytváření nějakého nového mocenského bloku. Že? Vidíme, že i to zbližování Číny, Ruska, ale teď jsme třeba minulý týden byli svědky podle mého přelomové události, o které prostě v tom v českém mediálním rybníčku jsme sotma zavadili, kdy prostě došlo třeba k podepsání smlouvy mezi odvěkými rivaly, Saudskou Arábií a Iránem. Ano. To je jasná známka toho, že se prostě že se na té globální úrovni prostě odehrávají zcela jakoby nové přelomové procesy. Jo? V tuto chvíli těžko říct, k čemu to jako v posledku povede, ale vidíme, že ten vliv toho dosavadního globálního hegemona, tedy Spojených států a těch, kteří tedy jednají jaksi v jeho žoldu a v jeho prospěch, takže pomalu, ale jistě slábne. Jo, ono to samozřejmě ještě nějakou dobu bude trvat, protože prostě ta Evropa se stala prostě takovým područím nebo prostě jako bojištěm, na kterém si to, jak si ty velmoci rozdávají, že jo, tak je jako těžko se odhaduje, jaký může být výsledek, jo, jako já samozřejmě, že ten západ kolektivní, nebo jak ho nazvat, tak se ještě bude nějakou dobu bránit, protože Spojené státy si chtějí uchovat pozici toho globálního hegemona, ale otázka je prostě, jak velký prostor pro to nakonec budou mít, jo, a jestli to jejich úsilí bude úspěšné, či nikoli. Jo. Ale jinak se jakoby domnívám z pozice toho nadnárodního řízení se u nás těžko může odehrát nějaká zásadní změna k lepšímu, pokud prostě nedojde k nějakým zásadním změnám prostě na té globální úrovni. Tak ostatně, tak jako to bylo před tím rokem 1989, že jo, kdy to předání moci tehdy se taky mohlo odehrát jedině díky tomu,
že se ty tehdejší vlastně nepřátelské bloky dokázali domluvit na nějakém modu vivendi a na nějakém prostě zdánlivém ukončení tedy té studené války. Že jo? A to umožnilo, řekněme, potom taky změnu nějakých poměrů v tehdejším Československu. Jo? Ale kdyby ty dva velké bloky, které tehdy proti sobě stály, se na něčem takovém nedomluvili, tak samozřejmě by ani u nás nedošlo k nějakým jako významnějším změnám. Jo, takže snad jsem se vyjádřil dost jako srozumitelně, i když možná nikoli tak, abych jako zvýšil míru optimismu, jo, protože bohužel to není tak, že bychom všechno měli ve svých rukou. Jo. Čili tady bych jako krotil určitý, jak bych to řekl, takový možná falešný optimismus, že když by padla tato vláda, takže automaticky to prostě povede ke nějakému zásadnímu zlepšení těch politických poměrů u nás. Já to tvrdím taky, už jsem tady jednou řekl u nás v rádiu a otázku jsem jako předložil, protože lidé opravdu chtějí demisi této vlády. To je nejhorší vláda od vzniku samostatného Československa 28. října 1918. I protektorátní vláda Emila Háchy, prezidenta Háchy, teda prezidenta protektorátu, se snažila, co mohla, tak se snažila, aspoň z počátku, než byla zastrašená, tak se snažila ulehčit Čechům život. Stejně nás to stálo spoustu 360 tisíc mrtvých. Ale, pane Semíne, vy jste teď řekl jednu zásadní věc. Tato vláda by, kdyby padla, já se ptám, a co potom? Zbyla by úřednická vláda. Samozřejmě, tu sestavuje prezident. Jaká by to asi byla vláda pod taktovkou Petra Pavla? A jak by dopadly potom následné volby? Jistě, to nikdo nevíme. A v této souvislosti já bych přeci jenom navzdory tomu, jak vidíme, jak třeba dneska je hnutí ANO, se tak jako tváří opozičně a někteří jako poslanci té strany začínají vystupovat jaksi takřka s podobnými myšlenkami, třeba jako jsou poslanci SPD, což prostě já stále považuji za jedinou autentickou opoziční sílu v těch parlamentních lavicích. Já taky. Tak já prostě pořád všem mým, řekněme, nebo ve svém okolí u lidí, kteří v tom vidí nějakou naději, že by přece jenom se hnutí ANO mohlo jako vrátit zpátky k vládnutí, tak prostě se snažím připomínat, nebo je důležité si myslím připomínat, že my přece nějakou zkušenost máme z těch z doby prostě té covidiády. A tady jsme viděli, že prostě tady došlo jako k fatálnímu selhání. Jo, že myslet si, že jak si ta bývalá politická garnitura by tady zavedla nějaké zásadně jako nové poměry, že si myslím, že to je prostě představa naivní. Protože jsme viděli, že když na ně tedy, když jim ti globalisté naservírovali nebo je přinutili v podstatě k tomu podřídit se tomu diktátu v souvislosti prostě s tou pandemií a takzvanou pandemií, že jo, no, tak se prostě podvolili. Tak jako dělali přesně to, co jim bylo jaksi z hora nebo prostě řečeno, že mají dělat. Jo. A čili myslet si, že příchodem nové vlády, kde by se zase objevily ty stejné osoby, že by byli najednou odolní vůči těm tlakům ze zahraničí, to si myslím, že prostě je trochu přeceňujeme. Jo. Čili z tohoto hlediska já bych si zas až tolik... Ano, já si samozřejmě velice přeju pád této vlády, protože zcela s váma souhlasím, toto je opravdu
nejhorší vláda, teda při nejmenším, kterou já pamatuji, že, tak to, to jako beze sporu, tak z toho nutně ještě neplyne, že to, co by přišlo po nich, by, by bylo nějak jako zásadně lepší. No. No. Já z toho mám taky obavy. Na druhou stranu právě proto mám obavy ještě navíc, protože tato vláda s tou 108 má v plánu projednat a schválit si novodobý lustrační zákon a je to zákon, já bych ho nazval Lex Babiš. Už tady jednou Lex Babiš byl, když si uzákonili, že poslanci a vůbec volení zástupci nesmí vlastnit média, proto Babiš to musel dát, tu svoji mafru musel dát do svěřeneckého fondu, čímž naplnil zákon, ale oni tomu vůbec neberou v potaz, že naplnil zákon, ale teď mi vysvětlete, pane Semíne, co by se dělo s hnutím ANO, kdyby prošel, a já se obávám, že projde 108, to je silná koalice, ten nový zákon Lex Babiš, to znamená, že nesmí být členem vlády, natož premiérem, pozitivně lustrovaný člověk. Andrej Babiš se už několikrát soudil, ale ten záznam v tom svazku mu neustále v podstatě otloukají o ústa. Tak Andrej Babiš neuspěl ve volbě prezidenta. Bude mít ještě motivaci takový miliardář, který už by si mohl užívat někde na, na Bahamách, zájem vést hnutí ANO do dalších parlamentních voleb, když by platil tento lustrační zákon Lex Babiš a on by věděl, že nesmí být ani premiérem, ani členem vlády, žádným ministrem, to je jasné, ale pouze řadovým poslancem. Myslíte, že tento člověk s jeho velkým ego, že by i toto pro své spolustraníky obětoval a bojoval, seč by mohl, aby uspěli ve volbách? No, já si spíš myslím, že ne. No. Že by v tu chvíli asi se definitivně rozhodl odejít z české politické scény. Z čehož ale nutně neplyne, že by to znamenalo zánik ANO, protože přeci jenom za tu dobu existence tohoto hnutí se vybudovala určitá struktura a ti lidé, kteří jsou s tou strukturou spojeni a kterým se nakonec v té politice zalíbilo, tak je dost možná, že by v tom pokračovali i bez Andreje Babiše. Jo? Samozřejmě bylo by to s velkými komplikacemi, protože nemalá část asi i toho financování hnutí ANO je spojena taky právě s osobou Andreje Babiše. Ale nicméně jako parlamentní strana je to strana, která získává, která dostává velké částky ze státního rozpočtu. Možná, že by jim to prostě po nějakou dobu stačilo. Jo, čili já si nemyslím nutně, jak se tak jako většinou v médiích podává, že prostě ANO je jenom Babiš. A že s odchodem Babiše prostě končí také hnutí ANO. To si myslím, že z toho nutně nevyplývá. No. A je otázka samozřejmě, jaký ten proud by se v hnutí ANO prosadil. Protože my víme, že, ta, že, tato, že toto hnutí vzniklo jako víceméně politicky neukotvený. Že to byla taková ta spíše jako zájmové hnutí, nebo které kdysi Andrej Babiš vytipoval prostě známé osobnosti bez ohledu na to, jaká, jaké názory zastávají. Že? To jsme viděli, že ostatně ta první politická garnitura, kterou si Andrej Babiš vybral, to jsou vlastně všechno jako ti neoliberálové, progresivisté, lidi typu, já nevím, Stropnického nebo Jourové, že jo, Teličky a těch jeho prostě europoslanců, že jo, kterým je blíž Brusel než Praha nebo Česká republika. Jo, čili to je hodnotově neukotvené hnutí, nebo názorově neukotvené hnutí, ale za tu dobu své existence se tam přirozeně nějaké proudy vznikají. Že jo? Je tam ten proud, který je jako liberální a který má blízko k té pětikoalici, ale zároveň je tam proud, který se začíná
začíná se profilovat tak více národně a konzervativně. Čili pak by si to museli rozdat mezi sebou, vlastně, který z těchto proudů ano bude dominovat. Tak, jo, v máme takovém tady, případě... No, pardon. Pardon, máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, tady je vás Moraví, zdravím vás, zdravím pana Semína. A jenom taková informace. Já jsem na té demonstraci byla a musím říct, že teda tam byl obrovský nával lidí, protože jsem přijela trošku se zpožděním a už nebylo možné vůbec sejít dolů. A skončila jsem vlastně za tím pódiem, tam u výstupu z metra, ale tam to bylo špatné, že vůbec vlastně ty všechny reproduktory byly otočeny vlastně dolů. Ano, ano, ano. Takže my jsme vůbec nevěděli, o čem se mluví. Snažili jsme se dojít dolů kolem Starbucksu, ale bylo to nemožné. Tam bylo tolik lidí, že nás málem jako umačkali, ušlapali. Takže jsem se vrátila a podařilo se mi sejít po několika marných pokusech až ke konci, kdy teda už měla proslov jenom paní Zirtek Hamplová a pan Reichla, byl konec. Ale i tak tam byl, když se mě podařilo sejít dolů, tak bylo stále to Václavské náměstí plné, jenom už tam byly větší rozestupy mezi lidmi. Takže jenom taková informace k tomu, jak tam teda skutečně bylo plno. Odnesla to moje bunda, která teda skončila natržená z té mačkanice a někdo tam utisklídlo. Takže jenom to, že jestli pokud mají tam se mít nějaký ty kontakty na ty organizátory, tak by možná bylo příště dobré otočit pár reproduktorů dozadu. A potom jsem chtěla jenom takové, jako co jsem slyšela ohledně těch vlajek, ukrajinské vlajky na Národním muzeu, tak se mně strašně líbil názor jedné paní moderátorky jako z jiného rádia, která vlastně říkala, že my vlastně nepotřebujeme Ukrajině vyjadřovat podporu vyvěšováním vlajek, protože my jim dáváme faktickou podporu, že ve formě zbraní, peněz, podporujeme jich uprchlíky u nás. A říkala, ne, naopak na Ukrajině by měli nám vyjadřovat poděkování tím, že tam vyvěsí na svých budovách české vlajky. A musím říct, že tady ten názor se mně strašně líbil. A chci se teda vás zeptat obou, co si tady o tomto názoru myslíte. Dobře, děkujem, poslouchejte v rádiu. A budu poslouchat z rádia, ano, a děkuju moc. Díky. Večer a mějte se krásně. Nashledanou. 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 Tak, pane Semíne, prosím. No, já nejprve k té první, nebo k těm reproduktorům. Já jsem rád za tohle, nebo cením si tohle jako svědectví nebo té zkušenosti, protože to samozřejmě budu tlumočit. Já jsem totiž, nebo vím, že ti organizátoři plánovali, že měli v úmyslu i ty reproduktory natočit tak, aby dobře slyšeli i lidé za svatým Václavem směrem teda k Národnímu muzeu, takže to si vůbec neuvědomuju vlastně, že nebylo. A tak tohle já budu samozřejmě tlumočit, i když já nevím, jestli samozřejmě nejsem spoluorganizátor nebo nejsem zapojen do přípravy té příští demonstrace, ale samozřejmě s těmi lidmi v kontaktu jsem, takže jim toto sdělím. Jo? A považuji to taky za důležité, protože to skutečně vedlo k tomu, že se potom ti lidé schromáždili, jak říkáte, že tam pak byly hlava na hlavě, aby právě dobře slyšeli. Že jo? Tak je to přirozeně tlačilo do té horní části Václavského náměstí přímo pod ty reproduktory. Jo? Taky potvrzuji vlastně i tu... Jo, totiž oni nebyli ti lidé jenom na tom vlastním Václavském náměstí, ale hodně lidí, a to taky vím od přátel, kteří tam byli, že byli namáčkáni i v těch pasážích, jo? Že byly vlastně všechny ty pasáže plné, jo? Že lidé stáli i v těch postranních ulicích. Takže to nebylo jenom to Václavské náměstí, takže i když třeba dole to vypadalo na můstku, že těch lidí je méně, tak to bylo dané právě tím, že tam by špatně slyšeli, takže oni lépe slyšeli i z těch pasáží nebo z těch postranních ulic právě v té horní části Václavského náměstí. Takže ono vlastně ani opticky, ani jsme nemohli vidět ten skutečný počet lidí, protože vlastně pravda, byli v prostorách, které vlastně nebyly přímo jako z té horní části jako viditelné. No. A takže to potvrzuje, prvnímu, pane Semíne, pardon, tohle je od části otázky paní Evy. Tohle to, co říkáte vy, potvrzuje i další náš posluchač Tomáš Vysočiny SMS-kou, který nám říká, že
byly plné i ty boční ulice, to znamená Jindřiška, Vodičkova, ty byly plné, protože tam to ještě bylo slyšet. A to na těch fotkách, těch panoramatických zvrchů, tyhle ty lidi v těch ulicích bočních nebyly vidět. Tak a teď k té ano, druhé části. No a jinak k tomu postřehu, co tady vlastně paní Eva tlumočila ohledně těch vlajek, že by měli spíš vlát české vlajky na Ukrajině, to si myslím, že je hezký postřeh, no, to já jakoby souhlasím, pochopitelně, no, to, jak říkám, to je, a nevím, možná tam nějaká visí, jo, možná třeba na české ambasádě, ale v Kyjevě, ale jinak dost jako pochybuju, no, že by tam něco takového, že by tam něco, že by tam české vlajky prostě visely na vládních budovách, jo. No určitě ne. Určitě nebudou, pane Semíne, protože já mám dobrého kamaráda, který dělá s partou Ukrajinců, pracuje a s Ukrajincema. Uh-huh. A on, když se takhle bavíme, tak oni námi pohrdají. Oni námi pohrdají za to, že jsme pitomý národ, který vůbec neví, že si sem jezdí prodávky lidí, kteří vůbec nejsou zasažení válkou. Prosím, to z toho vychází z ukrajinských dělníků, co tady pracují. A zase odjíždějí, to za prvé. Za druhé, veškerá finanční pomoc, kromě materiální třeba zbraní, tanků a letadel, ale veškeré ty peníze, tak ty se vůbec nedostanou do toho vojenského a lidového prostředí. Ty se v nejskorumpovanější zemi Evropy a jedný z nejskorumpovanějších zemí vůbec na světě, je asi na 168. místě, tak ty se rozkradou. Takže já se domnívám, že nějaké české vlajky vůbec nehrozí, protože oni s námi de facto pohrdají. Oni si myslí, že jsou něco líc. No, víte, já mám taky vlastně jedno v zásadě dobrého, známého Ukrajince, který tady žije už, no, je to přes 20 let. Mí výborně česky a prostě je tady plně domestikován, bych řekl. A on pochopitelně jako Ukrajinec, že jo, to se nelze divit, že jo, tak vidí ten celý konflikt ukrajinskýma očima. Mm-hmm. Ale proč to říkám? On je velmi zneklidněné slavé slovo, ale on s velkými obavami vlastně sleduje ten příliv těch Ukrajinců během toho posledního roku. A důvodně se obává vlastně o tu právě, že Ukrajinci u nás ztratí tu reputaci, kterou tady měli. Jo? Protože on v zásadě on má velmi dobré vztahy tady jako s Čechy, s kterými spolupracuje, že jo? U kterých je zaměstnán a podobně. A obává se přesně tohohle toho, že se sem teďkon vlastně dostanou ty, počínaje těmi různými mafiánskými strukturami, že jo? Až právě pro ty lidi, kteří jako zneužívají té pomoci vlastně jenom k tomu vlastnímu sebeobohacení. A teď nemyslím prostě opravdu ty ženy s dětma, že jo, ale myslím prostě ty muže, že jo, kteří se tady prohánějí v těch svých jako drahých vozech. Tak, že je to něco, co vlastně oni si tady vybudovali svou prací a mezi nimi jsou teda neuvěřitelný opravdu jako poctiví lidé, že jo, kteří tady prostě dělají práce, přestože jsou třeba i vysoce kvalifikovaní v nějakých oborech, jo, tak tady prostě pracují nebo mají zaměstnání, které prostě si jako mnozí Češi vlastně neváží nebo jako nechtějí v těch vůbec pracovat, že jo, v těch různých dělnických profesích a tak dále. Jo. Takže myslím si, že tady mnoho Ukrajinců vlastně si udělalo poměrně jaksi dobrou pověst, neříkám všichni zdaleka, ale mnozí ano. A nejen tento můj známý, ale on právě mluví i o dalších svých jako kamarádech Ukrajincích, kteří tady žijí. Tak vlastně to vidí velmi kriticky. Jo? Ten příliv, prostě ten obrovský příliv Ukrajinců během toho posledního roku. Vlastně. A zase vám ještě řeknu, tedy už jsme u toho, tak vám řeknu případ od dalšího mého výborného kamaráda, která jeho syn měl za ženu Ukrajinku
rozvedl se, ona mu teda respektive utekla do Rakouska, nechala mu na krku dvě děti. A když vypukl ten konflikt, tak ten syn na žádost té bývalé tchyně ji přivezl. Ta tchyně bydlí zhruba 600 kilometrů od nejbližší fronty. Tam se zhruba 600 kilometrů daleko nebojuje. Ale ona byla starší paní, nízký důchod, takže při té strašlivě stoupající drahotě se nemohla pořádně uživit. No tak napsala tomu svému bývalému zeti a ten ji sem přivez. Oni ty lidi ji ubytovali na své rekreační chalupě, on to je spíš rodinný dům jednoho toho mého přítele, od rodičů je perfektně zrekonstruovaný. Ona dostávala ty příspěvky od státu, nedala jim na živobytí a na elektriku, na plyn ani halíř. Ani halíř. A když oni tam vozili i jídlo a na tu chalupu. A když řekli, že se bude muset starat sama o sebe, tak víte, co udělala tato dáma z té Ukrajiny? Šla si na to centrum uprchlické stěžovat, jaký tam odtamtud vyhánějí. Ano. Takže to jsou zase případy opačné. Ano, ano, určitě je jich určitě hodně, ano. Ano, tak. A tady pan Tomáš Vysočiny se ještě tady nám psal, že ústavní stížnost bude podat jenom jedna žaloba se může podat, ne víc, že se musí podat jenom jedna žaloba a že se to k tomu někdo může připojit. Já nejsem právník, natož ústavní, tak nevím, jestli se může podat jenom jedna žaloba, nebo jestli se může podat od víc subjektů víc žalob, to nevím. Opravdu nevím, jestli to víte vy, pane Semíne? Já si myslím, že jich může být podáno víc, protože ty ústavní žaloby mohou být podány z jiných důvodů. Ano, ano, ano. Samozřejmě se nebudou podávat ústavní žaloby, které jsou identické. Hmm. Ale jo, to potom prostě si ten ústavní soud patrně potom vybere a řekne, no tak tady tenhle ten podnět, ten vlastně má úplně stejný obsah, tak stačí, když se budeme zabývat jenom jednou ústavní stížností. Ale pokud jsou jinak formulovány, jo, je to napadeno třeba z nějakých trochu jiných důvodů, tak určitě ústavní, pokud ten, kdo podává ten podnět, má k tomu příslušné kompetence, já jsem přesvědčen, že pak ten ústavní soud je povinen se zabývat. I když je to ve stejné věci, ale když je to jinak formulováno, tak si myslím, že by se měl zabývat všemi těmi ústavními stížnostmi. Další telefonát máme, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, pane Semíne, děkuji za krásný pořad. Já už jsem byla po čtvrté na demonstraci v Praze, když to mám z Beskyd více nebo zhruba 400 kilometrů. Děkuji za krásný projev pana Semína. Opravdu myslím si, utkvěl mi v paměti a je třeba vyzvednout takové ty duchovní hodnoty, které možná jsou potlačovány. Ano. Ale mám takový dotaz. Další demonstrace, jak jsem se dověděla, má být 16.4. To je týden po Velikonocích a právě v neděli, pokud se nepletu. A ta neděle je pro mě takový špatný termín, protože je to neděle a je to také svátek Božího milosrdenství, takže na ten termín bychom se z Moravy určitě nedostavili. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli opravdu to je plánováno na toho 16.4. Děkuji za odpověď a držím vám palce. Díky, neschle. Já moc děkuji za milá slova. A velmi si vážím toho, že opravdu jedete až z Beskyd do Prahy. Jo, to je prostě vidět, že to prostě to nasazení tolika lidí. Jo, to je něco, co mě až jako dojímá. No, já bohužel v této věci nemohu říct nic jiného, než že vím to, co víte vy. Že jo. To znamená, že byl ohlášen 16. duben a taky mě mrzí, že to je neděle. Myslím si, že to pro řadu lidí, pro které třeba i ta neděle je prostě dnem, kdy se sejde rodina a na rozdíl od té soboty, která je pro mnohé lidi prostě pracovní, tak jako v ty neděle přece jenom si chtějí od mnoha věcí odpočinout a hrozí, že možná i z toho důvodu prostě do té Prahy mnozí nepojedou. No. Ale s tím se asi nedá
pohnout. Nevím, co bylo tím motivem, proč si zrovna vybrali toto datum. Obecně považuji tu sobotu vždycky za lepší i z toho důvodu, že potom, když se lidé z dálky vrací zpět domů, že jo, tak je lepší se vracet v sobotu večer s tím, že pak je ještě volná neděle, než když se vrací v neděli pozdě večer a v pondělí se jde do práce. Jo. Takže i z toho důvodu nepřijde mi to úplně jakoby šťastný termín, ale možná, že nebylo, možná, že ten toho 15. v sobotu Václavské náměstí nebylo možné si zablokovat. Nevím, proč si zvolili toto datum. Jo. Ale není to jediná demonstrace, která se chystá, že asi možná o tom včera, pane Kapale, nevím, ještě jsem ten pořad neslyšel, možná o tom hovořil Tomio Okamura, ano, že bude taky demonstrace v Ostravě. Ano, 29. Ano, 29. března, možná přece jenom tam to máte potom o trochu blíž. Je to sice ve všední den, je to středa. Středa, ano. No, tak to samozřejmě může být taky komplikace zase z toho důvodu, že teda lidi jak si se budou obtížně dostávat ze zaměstnání, když to mají trochu dál, bude velice dobře, no, když kdokoliv se bude moci dostavit na tuhle tu ostravskou demonstraci, já ji považuji taky za jako velmi důležitou. No, vlastně jakýkoliv projev toho nesouhlasu s tím, co se v naší zemi děje, tak je prostě dobrý. No. No a já zase u toho oceňuji hlavně to, pane Semíne, že tam opět dostanou prostor odborníci, kteří mají stále co říct nového. Protože tam vystoupí Vladimír Štěpán, který tady u mě příští týden bude taky vystupovat v rádiu. Bude tam vystupovat Ivan Noveský, bude tam, to je energetika, elektrická a plyn, a bude tam vystupovat i zemědělský odborník, pan Zdeněk Jandejsek. Takže já toto považuji, kromě tedy samozřejmě, je to meeting SPD, tentokrát to je stranický meeting, takže tam budou vystupovat někteří představitelé vrcholní SPD, třeba náš nejlepší europoslanec, jakého jsme kdy měli, aspoň podle mého mínění, a to je Ivan David. Ano, to s váma naprosto souhlasím. Takže těch demonstrací bude víc a vím o tom, že mají být taky ještě další demonstrace a pochody za mír a takový. Chce to sledovat tuto alternativní scénu. Tak, a já tady jdeme na další otázku. A je to velice zajímavá otázka, pane Semíne. Dobrý večer, taky jsem totiž, no já to nejdřív přečtu. Dobrý večer, pánové, chtěla jsem se zeptat hosta, jaký má názor na to, že pokud by nevyhrál Petr Pavel, ale Babiš, že bychom tady měli český Majdan. Díky za odpověď, Dorka. Já to taky slyšel. Já si myslím, že já jsem předtím mluvil o Andreji Babišovi tak jako trochu, řekněme, nebo značně kriticky s ohledem na tu dobu jeho působení jaksi v době té covidiády. Ale je pravda, že i když bylo to trochu proti jeho, ne trochu, bylo to zcela proti jeho vůli, že se vlastně dostal do, on byl vlastně okolnostmi přinucen k tomu začít zaujímat silnější opoziční pozici vůči jaksi tomu jako, jak, vůči Bruselu obecně, že jo? Nebo vůči tomu co nám diktují ze zahraničí. Jo? On se jim z nějakého důvodu znelíbil, s čímž asi zpočátku příliš nepočítal, že když si vzpomeneme na vzniknutí ANO, že jo? Tak on byl po jistou dobu miláčkem médií. Že jo? On byl vlastně tím on s tím programem boje proti korupci, že jo, a tak dál, tak vlastně tady ta liberální smetánka se v něm nějakou dobu vzhlížela. Považovala vlastně ho za perspektivního bojovníka proti prostě tady těm poměrům, řekněme, jak sám Andrej Babiš používal, že jo, těch tradičních politických stran a podobně. Čili vzpomeňme si na tuhle tu dobu, že Andrej Babiš byl po jistou dobu hájenou osobou. Jenomže pak se z nějakého důvodu, nevíme, jestli to bylo jenom z biznisových nebo jiných, ale prostě se znelíbil. A,
A i když se samozřejmě tu a tam snažil se nějak jako udržet jaksi v přízni těch mocných, tak nad ním před nějakým časem asi vynesli nějaký ortel a řekli si ne, prostě s Babišem my jako nechceme mít nic společného. To bylo vidět i v průběhu té prezidentské kampaně, ano. Kdy třeba z evropské z pozice teda těch unijních institucí zaznívaly tvrdá protibabišovská stanoviska, že jo? Kdy prostě lidé prostě jako z okolních zemí, teda teď mám na mysli hlavně Německo, nebo jo, tak jasně dávali najevo, že o Babiše prostě nestojí, jo? Jako že chtějí Petra Pavla. Jo? Čili fakt je ten dneska, že vlastně Andrej Babiš se dostal jaksi do jakoby trochu do pozice jaksi nebo symbolizuje prostě nějakou opozici vůči tomu stávajícímu režimu. A proto si myslím, že ta domněnka, že v případě jeho jaksi vítězství by tady jako hrozil ten, čemu tady paní posluchačka říká Majdan, že to je asi docela na místě. No. Určitě by se ten režim nestavěl prostě k té věci přezíravě nebo lhostejně, ale myslím si, že by prostě podnikl určité kroky, které by tu ten manévrovací prostor, jaksi prostor Andreje Babiše značně omezil, nebo možná by tu skutečně vyvolal nějaké bouře a tak. Jo. Čili v tu chvíli by tady, a to je něco, čeho jsme svědky dlouhodobě, že jo, když se jakoby na adresu těch českých vlasteneckých sil říká, že my jsme ti, kteří vnáší do té společnosti ten nějaký jako nepokoj, že jo, nebo my podvracíme, rozvracíme tady prostě tu nebo demokracii. Ale všimněme si, je to přesně naopak. Když byl zvolen Petr Pavel, no tak tady nebyly nějaký jakoby protesty toho typu, že by to někdo napadal, spochybňoval, nebo že by okamžitě rozjel nějakou kampaň, Petr Pavel není náš prezident a podobně, tak jak to bylo v případě, kdy byl zvolen Miloš Zeman. Nikdo se prostě během inaugurace Petra Pavla nedostavil na Pražský hrad, aby nově zvoleného prezidenta nějak haněl, nebo aby tam, tak jak to bylo, že jo, v případě třeba zvolení Miloše Zemana, že jo, kdy ta pražská kavárna se prostě chovala úplně nepříčetně, že jo, a do značné míry, při nejmenším verbálně, jako násilně. Jo. A to po celých 10 let. Ano. No. Je to tak. A když není po jejich, že jo, tak to oni prostě nemají k použití síly daleko. No a vidíme to dneska. Stačí prostě málo, stačí, když si někdo prostě jenom trochu narovná záda, že jo, tak oni po takovém člověku okamžitě prostě vyjedou denunciační kampaně. Jo, vidíme to, dneska to jde tak daleko, že to v podstatě už vede k té kriminalizaci, že jo, k politickému pronásledování. Vaše kauza, pane Kapale, to je úplně neskutečný, čeho se ten režim vlastně začíná dopouštět, že jo, máme tady další příběh podobný vlastně tomu vašemu v něčem, že jo, příběh té paní učitelky Martiny Bednářové, že jo, která teď nejenže je tedy trestně stíhána, že jo, ale ona je teď nezaměstnaná a kdykoliv vlastně se pokouší jako učitelka, která má vynikající pověst, která prostě 30 let učí a byla dávaná ředitelkou své školy za vzor, tak ona teď, když se uchází někde o nějaké učitelské místo a tam zaslechnou to její jméno, tak okamžitě prostě pokládají telefon. Ano, jo? Ano. Čili to je opravdu jak za bývalého režimu Honza Jan Schneider, že jo, který založil takový ten, říkají si prak, což je trošku taková současná obdoba tehdejšího výboru na obranu nespravedlivě stíhaných. No tak ten sám bývalý signatář Charty, že jo, to byl to muzikant, který hrál tady s plastikama, ten říká, no to je úplně jak přes kopírák v 70. letech kolem Charty, jo, kdy teda byl pronásledovaná jenom určitá část, že jo, těch chartistů a u jiných se to prostě ale neslo přesně v tomhle, jo, podepsal si Chartu, no tak my tě nezaměstnáme, jo.
A dneska jsme zase prostě v podobné situaci. No. Jenom takovou úsměvnou historku. Já jsem v 77. roce byl na hodinu vyhozen z práce. Dva měsíce jsem nemohl sehnat práci, že už jsem se obával, že mě jako příživníka zavřou. Musela mě živit tchýně a máma. A tak já jsem bral jakoukoliv práci, chtěl vzít. Takže jsem se hlásil třeba k popelářům, protože tam byla taková inzerce. No a oni mě nevzali. Protože ani k popelářům? Ne, protože by to byla provokace. No vysokoškolák by pracoval u popelářů. Jo, takhle, jakože by to byla... provokace. Takže nakonec jsem dostal práci řidiče, no. Ale to je to, ale mám tady zajímavý, a já teda nevím, já to přečtu. Zdravím, víte, pánové, že náměstkyni pro hradní etiketu si generál vybral alkoholičku Holubovou? Pokud je to pravda, tak to už je konec, píše Fanda. Tak já, že by to byla ta herečka Holubová, to asi ne. No asi, já myslím, že asi myslí, ne, Evu Holubovou. Já nevím, já tohle tu informaci že nemám. Ona patřila do toho užšího týmu, řekněme, takových těch velkých fandů, že jo. To ano. Taky možná jste zaregistroval pak ty fotografie z inaugurace, jak tam mává, že jo. Ano. Od ucha k uchu, že jo, tam mává z toho okna prostě na ten, na to, co média popisovali jako zaplněné náměstí, ale ve skutečnosti tam těch lidí teda moc nebylo, jo. Ale budiš, ne, já si myslím, že tohle je snad kachna. To snad jako... Nevím, jo. Nikde jsem zatím na tuto informaci nenarazil. Já taky ne, právě. A myslím si, že to je nějaký jako šprým, no. Aspoň v to doufám. I když taky. Na druhou stranu si říkám, že vlastně by to bylo kouzelný. A vlastně bych si to skoro jako škodolibě i přál. Tak já o této paní herečce vím mnohé z její minulosti a mládí, takže jsem přesvědčen o tom, že by se to určitě, kdyby to byla pravda, dostalo na povrch a v podstatě by to dehonestovalo prezidentský úřad a jeho kancelář. Takže já se domnívám, že se o tuto paní nejedná. Buď je to hoax, nebo to je jenom shoda jmén. Nevím, já tu informaci taky nemám. Jdeme dál, protože už máme devátou, tak poslední otázka. Dobrý večer, pánové, děkuji moc za upřímná slova. Chtěla jsem se zeptat pana Semína, zda má recept v úvozovkách na způsob formy spojování vlastenecké fronty, píše paní Marie. No tak, má-li to být poslední otázka, jak bychom museli, pane Kapale, to je tak... Nelehká, nesnadná otázka, ano. Že bychom si potřebovali ten pořad protáhnout aspoň o půl hodiny, což nemůžeme. No, tak to uděláme příště. Ale abych samozřejmě ten recept nemám, i když ho pořád hledám. Jo, já možná, že paní posluchačka ví, že taky jsem zakladatelem akce Dost a že z akcí Dost se vlastně od doby vzniku v tom roce 2007 tuším, tak se vlastně o něco takového snažíme, že se vlastně o to, aby ta vlastenecká scéna nebyla roztříštěná, aby i když je těch subjektů tady víc, aby se vždycky v pravý čas dokázali dohodnout alespoň na nějakém paktu o neútočení, o společném postupu ve volbách a podobně. Čili to je něco, o co vlastně my tady trvale usilujeme a ale je to taková sisyfovská práce. Přesně tak. Protože, no vy to víte taky určitě, že jo, máte na tu věc asi podobný názor, nebo taky si přejete, že jo, aby se to aspoň vždycky před těma volbama prostě domluvili na nějakém společném postupu. Protože díky tomu, že to dokázala ta stávající vládní koalice, tehdejší opozice, tak mimo jiné díky tomu prostě oni jsou dneska ve vládě. Jo. Tak oni to měli, že se jim podařilo vlastně jakoby, oni k tomu samozřejmě měli taky lepší podmínky a tu podporu ze západu, ale a taky vidinu toho, že bez,
bez toho spojení by některé ty subjekty už v tom té sněmovně nebyly. Jo. Tak ano, to ano. Všechno je vlastně vedlo k tomu, že k tomu pragmatickému spojení. Ale já si říkám, my poslední dobou dostáváme pořád jakoby jaksi na frak, prohráváme ty volby, že už je opravdu nejvyšší čas tu rozdrobenou scénu začít prostě nějak spojovat. Jo. Já nemám recept, nevím přesně, jak to provést. Těžko. Ale je to něco, na čem musíme všichni, a je to asi, abychom prostě apelovali na vedení teda těch stran, které se uchází o naše hlasy, aby prostě došli k nějakému, aby spolu alespoň jednali, aby spolu mluvili, aby nehledali za každou cenu na tom druhým jenom to špatný, jo, aby se dokázali najít prostě aspoň ten společný základní jmenovatel, ustoupili od nějakých, řekněme, vyhrocených jakoby pozic vůči těm druhým a taky prostě pragmaticky se dokázali domluvit na nějakým společným postupu. Až jednou uspějeme, tak ať si to potom zase mezi sebou klidně rozdají. Ale ve chvíli, kdy jsme v tak hluboký defenzivě, tak je to opravdu trestuhodný, to, jak se prostě občas chováme. Víte, ještě na závěr musím říct jednu věc, jak to vidím já, pane Semíne. Tady je podstatný rozdíl. Zatímco ta pětikolka, tak byla u koryt. A oni věděli, že pokud se nespojí, o ta koryta přijdou. A to nikdo nechtěl. Tak se spojili. Ono na tom spojování ta členská základna příliš nelpěla. Na tom lpěly ty špičky, které byly u koryt. Když to na druhé straně alternativní, ti lidé, ti vůdci těch stran a hnutí u koryta nejsou a moci mermo se chtějí k tomu korytu dostat. A když se spojí, šance na získání toho koryta, percentuální šance vůči, kdyby byli na jedné kandidáce, tak se snižuje. To je ten zásadní rozdíl. Tam ti u koryt byli. Oni si je jenom pragmaticky pojistili. Ano. Alternativní scéna, většina z těch lídrů se do těch koryt chce dostat. A když by teď umíte si představit někoho, kdo vehementně stojí dostat se do parlamentu, aby řekl, dobře, máme tady jedinou parlamentní stranu, tak se spojíme s ní a ona nás dá na kandidátku. No jo, ale těch stran tady bylo 23. No, to je... Jo. Takový ty pěti strany, to je prostě, to snad už nemá ani cenu komentovat. No jo. Právě. Ta je ten zás... snaha se tam, přitom je to tak, každý, kdo má jakoby všech pět pohromadě, tak prostě ví, že to je prostě nereální. Ano, že ano. Prostě... Mít úspěch ve volbách, to prostě to je nesmírný jako nasazení, to tam musí být, to musí mít finanční zázemí, to musí mít promyšlený, to je prostě dopředu odsouzený k nezdaru. Když už tady máme prostě parlamentní stranu, čili SPD, které se to prostě podařilo, tak prostě tyhle ty pidi strany si nemůžou hrát na to, že se jim mohou nějakým způsobem rovnat. Že jsou prostě ve stejné startovací pozici. A teď se tak jako vůči SPD tak různě jakoby vyhraňují, působí to trapně. Ano, a prostě ano, k ano. ničemu to nevede. Proto jsem byl třeba rád, že, jo, že třeba Trikolora pochopila, ano, že ano. prostě jako je v situaci, kdy si to jako, kdy nemůže jít samostatně. Kdy to jsou ztracený hlasy. Ano. A skutečně došlo k nějaký dohodě, která jak SPD, tak Trikolora v něčem museli samozřejmě personálně ustoupit, že jo, aby se jakoby uspokojili obě ty strany, ale mělo to nějaký synergický efekt. Hmm. A alespoň ta Trikolora v tu chvíli vlastně neodebírala hlasy prostě té nejsilnější autentické opozici, která prostě v té sněmovně už je. No, tak já doufám, že prostě před těmi příštími volbami, ať už budou řádný nebo předčasný, že se to něco podobného podaří udělat na širším půdorysu. No. Já jsem hrozně rád, že ta spolupráce SPD a Trikolory a dalších stran svobodných a dalších stran, které tam jsou, takže to úspěšně pokračuje, jak to vyplývá nejen ze slov Tomia Okamury, ale i ze slov Petra Štěpánka, který mi to tady potvrdil přímo v rádiu. Mm-hmm. Pane Semíne,
Já vám moc krát děkuji za zajímavý povídání. Opravdu to uteklo jako voda, protože to bylo velice zajímavý. Děkuji moc a já vám slibuju, že se ozvu dřív, abychom si mohli takhle popovídat, protože ten pohled z takové té duchovnější stránky, kterým jste vy představitelem, tak je velmi důležitý v té dnešní materiálně zaměřené době. Velmi důležitý. Děkuju moc. Já moc děkuju vám, vážím si toho a těším se prostě na zase příští setkání, příští příležitost si takhle příjemně popovídat a děkuju všem taky, kteří nás poslouchali a snad je to taky alespoň takhle ke konci trošku povzbudilo nebo motivovalo k tomu, abychom prostě ty zbraně neskládali, ano, abychom nepropadali nějaké beznaději, protože je to naše vlast a už jako z lásky prostě k naší zemi a k odkazu našich předků prostě my máme tu povinnost. Přesně tak, ano. Nemlčet a stát pevně a bojovat. Takže závěrečná slova našeho dnešního hosta, vážení přátelé, Michala Semína. Pane Semíne, já vám přeju moc, aby se vám veškerá činnost, práce a všechno dařilo. Gratuluji k narození vnoučka. Děkuju moc krát. Včera čtvrtý vnuk. Takže moc gratuluji, vnoučata jsou nádherná. To je skvělý. Já jsem vždycky říkal, že člověk, když má děti, je mladý, má plno pracovních povinností, nemá na ně čas a když se narodí vnoučata, tak ten čas si člověk vždycky udělá, protože je nemusí vychovávat, ale jenom rozmazlovat. Jo, je to tak, je to tak. Takže kratulu. Tak je zase odevzdát. Ano. No a zase, teď už vám přeju, říkám ještě, ať se vám všechno daří a dobrou noc. Děkuju moc a vám taky, pane Kapalé, a vám i Svobodnému rádiu. Děkujeme. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělým panem Michalem Semínem a my si na závěr pustíme písničku Honzy Nedvěda. Je to chůze na tom světě, protože to v podstatě jakoby iluzorně reprezentuje dnešní dobu. No a jenom dávám avízo na zítřek, kdy máme po delší době v pátek od 19 hodin společný pořad se studiem Berlín, tedy Studio Beta, Studio Berlín, tedy já a Zdeněk Kytra a budeme se zase bavit o velmi důležitých věcech, takže vy, kteří se toto zajímáte, tak si to nenechte ujít. Ode mne to je taky vše a přeji dobrou noc.